Zatím je tam dnešní dětský program a tam bychom měli skončit na festiáku Jelena Přátelé. Rybičky 48, jelení a pokáč by tam měl být. Námek Přibysla. Arbuzy Přibyslavského zámku. Ani nevím, co to je, nebo je to nějaký ten kostel, o kterém jsme četli. Tady toto. No kostel to je 100% narození svatého Jana Křtitele. Mohli bychom z Dnečkovi poslat hádanku. Tady jsme u zvonu. Perastu jsme se také protáčeli, ale tam to navíc bylo posrané od holubů. Tady je výhled na ten areál z věže. Že už by nastupovala. Tak doufám, že nezačnou zvonit akorát, když tady budeme. Asi by to nebylo moc veselé. Projdu. No, tak šup do díry. Musíme natočit Ruska na prudkých schodech. Pěkně odstartovat a říkali jsme si, že ta jedna písnička, která tyhle ty naší bandě už více jak 10 let zpátky dala jí název, by mohlo být to pravý. Jméře se vrací od podzima listí, mraky místo ptáků krouží nad závistí. Kdyby si se někdy
nechtěla bys lásko moje srdce ztratit. Zabili se, jsme se děli má, bez nenávistí, bez jména. Když přišel komu tě celý, krč, krče do vody v srdci. Obrovská čest, že jste se rozhodli dorazit v takhle hodným počtu, že jste se rozhodli strávit teda ten večer tady a s náma a s našimi písničkama. Moc si toho vážíme, děkujeme moc. Takže my vám tady pár písniček dneska zahrajeme, doufáme, že se vám budou líbit. Kdyby se vám chtělo tančit, pokud máte aspoň trošku místa a schutí do toho, kdybyste chtěli skákat, nahoru je místa dost. A kdybyste si s náma chtěli třeba i zaspívat, tak právě teď je ta správná chvíle, protože dámy a pánové, my jsme jelen. A pojďte s náma, jo? Super, a pojďte ještě víc. Takže my se mu poslali takový šamanský pozdrav. Půjdete do toho s náma? Super, tak pojďme. Tak dáme ruce před sebe a budeme třepat. Ukažte, jak třepete při vyslat. Krásně třepete. A pojďte nahoru a zaspíváme si.
Tebe čeká a píše ti, kde seš. Rád, že není s námi. Někdy prostě musíš být, dokud nezapomeneš. A rána jsou tu chladný. Zůstaň ještě jednu noc. Přece nechci zas tak moc. Máš to stejně jak já. A venku stáží se tma. Já vím, že ta láska slzy a milování. Máš to stejně jak já.
zapal ten oheň do mě, čeho se bojíš, zapalkou škrtni o mě. Zapal ten oheň do mě, čeho se bojíš, zimou se stát se chceš, proč venku stojíš, pojď dál. Prosím tě, nenech se, prosím se dál, nenech se. Cítíme na pavloči, přichází ráno, tobě se lesknou oči. Cítíme na pavloči, přichází ráno, a mě se hlava točí. Pojď dál, prosím se dál, nenech se. Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí, mám kaléno, moje vlasti. Ležím od toho postelí, když jsme to nechtěli, odvíkáš se, mám špat asi pojď dál. Prosím tě, nenech se, prosím se dál, nenech se. Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí, mám kaléno, moje vlasti. Ležím od toho postelí, když jsme to nechtěli, odvíkáš se, mám špat asi. Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí se stál. Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí mám kaléno, moje vlasy. Leží pod mou posteli a i když jsme to nechtěli, oblíkáš se, proč máš asi. Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí se stál. Občas rád se cestu zkrátíš, sotva vyjdeš, hned se vrátíš. Pojďme se zapojit, pojď! Když nemůžeš se hnout, zkus se nadechnout, je to zvláštní pocit. Co? V žilách život teče, tak to přece sobě nech, než ti navždy dojde, jak a skáče! Když nemůžeš, přidej víc, zakřiš prostě z plný pleče. Slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, přidej víc, zakřiš prostě z plný pleče. To dáš, na to máš, že to dáš. Jsme na jeho území Štěka. Jak bys to vzala ty po té silnici? Budeme mít příznivé slunce. Vracíme se na cyklostezku od Draka. Já jsem právě původně myslel, že je to všechno při té cyklostezce, když říkala, že to musíš zajíždět tomu. No, tak když říká, že to bývalá železnice, tak druhá cyklostezka, co jedem po bývalé železnici. Až se s někým nesrazíme. Tak, na to, že jedeme do kopečka, je to pohodička. A je to tady pěkné, fakt odpočívadla, pěkná cesta. Vůbec se nedivím, že tady jezdí na těch bruslích. A vidíš, tam to bylo napsané. Protože je to trošku do kopečka. No. Museli by se trošku přidat. Vypadá, že ty kraje jsou zametené, že by jim to tady nemuselo podjíždět.
asi na, s přírobama by se asi byli za exoty. Ale ne, dívej. Taky někdo na sebe dbá, ale má přírobu, ale nemá prání. Asi neví, že to bolí, když spadne. To asi nebude, ale... No, jsou za sebou dva mosty. No, tady ještě pozůstatek nějaké staré. Tady to trošku může zbrzdit ty bruslaře, ty mosty. Musím si dát na to pozor, aby na to nevletěl plnou rychlostí. No, to... To je fakt jako krásná stezka, ty je úplně nadšený s ní. Něco podobného kolem toho Horenína tam. Jo. No, tady jsou ještě ty smrky zelené, tak to tady voní trošku jeličí. Můžeme také vrátit tady. A je taky viadukt. Tady budeme najíždět na silnic. Kostelík, boží muka. Další sofa je co? Očervené teda? Co? Jsi brodem anebo přezmost? We'll be right back.
takový mini kostelíček. Zkusíme to teda o té červené. Tam je původní, tady to jeli asi, když to bylo rozblácené, rybníček před náma. Trošku nám sedí značení s mapou. Červená je tady namalovaná na stromech, ale to je trošku bletíčka. A tady se to dá obět. Tak, jak dál teda? Budeme se po silnici. Zelená hora. Jak se dívám, je tady i hora turistů. Ke dveřím, jestli se tam dá vejít z kolem. Prvé na... Je to zámek. Zelená hora. Jsou kostel. No to vlastně je poutní místo, že? Tak když jsme jeli v Chorvatsku kolem pobřeží, že? Teďka. Tak když jsme jeli v Chorvatsku kolem pobřeží. Akorát tam nebylo tolik lidí. Takže co to bude? Bude to lev a orel? A bude to nemorá. Jako za knínama.
tak je, jo, ten je tady, hned ten rak.